Krásný podvečer. Jarní podvečer, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním tradičním koncertě, jarním koncertě zde v sále, na velkém sále Zuši v České Lípě. Tento jarní koncert je letos věnovaný roku české hudby. My se dnešním programem připojujeme k oslavám roku české hudby roku 2024. Tento rok se nese v duchu s hlavního sdělení hudba jsme my. Na začátku března totiž uplynulo 200 let od narození Bedřicha Smetany, hudebního skladatele, který položil základy české hudbě. Na tomto koncertu zazní tedy dvě skladby z pera tohoto českého velikána. Dovolte mi jenom, abych nyní představil Komorní symfonický orchestr pod vedením pana Pavla Hryce, od kterého jsme slyšeli Anonym, Májovou píseň, od Johana Strause Pizzicato polka, od Michala Pretoriuse Starý anglický tanec a od Petra Ilíče Čajkovského Veselou jízdu. Nyní si poslechneme od Denise Alexandra Astronaut Vana B. Hrát na klavír bude Dan Duinguen. Autorem skladby Zvonky.
Zvonky nám nyní zaspívá Teres Hájek a na klavír ho doprovodí paní učitelka Zdenka Smontová. Thank you.
posledneme příčnou flétnu a tu příčnou flétnu v podání Elišky Špindlerové. Uslyšíme od Antonína Filose koncert D-dur pro flétnu třetí větu Allegro assai. Nástroje budou nyní střídány v uměleckém přednese. My si poslechneme text Nedělní ráno od Gianni Rodariho, což je italský velice známý novinář, ale hlavně autor moderních pohádek pro děti a dospělé. Přednášet bude Michal Kouřenský. Ustálené zvyky. Každou neděli dlouho vyspával. Pak chodil po bytě v pyžamu a v 11 hodin se holil. To byla chvíle, na kterou čekal jeho synek Francesco. Bylo mu teprve 6 let
ale už projevoval silné sklony v medicíně a zvláštně chirurgii. Vzal vždycky balíček vaty, lahvičku čistého limu, roličku náplastí, vešel do koupelny, sedl si na stoličku a čekal. Co je? Ptával se pan Cézar a mydlil si tvář. Ve všední dny se holil elektrickým strojkem, ale v neděli používal jako kdysi břitvu. Co je? Francesco s sebou neklidně vrtěl na stoličce. Tvářil se ustaraně a neodpovídal. No tak? No, ozval se Francesco. Může se stát, že se řízneš. V tom případě ti poskytnu první pomoc. Aha, říkával pan Cézar. Ale ne, aby se zřízl schválně. Jako minulou neděli. To pak není žádná hra. To ví, že ne, ujišťoval pan Cézar. Přesto ale chtěl udělat Francescovi radost. Snažil se, aby mu při holení sjela bezděčně ruka. Ale nic naplat, nešlo to. Konečně se věc podařila. Trošku se řízl a Francesco mohl zasáhnout. Vysušil kapku krve, vydezinfikoval ranku a přiložil náplast. Tak každou neděli daroval pan Cézar kapku krve svému synkovi, který byl čím dál přesvědčenější, že jeho tatínek je velký nešika a nepozora. Nyní bude následovat tanční improvizace. Tančit bude Dara Bargilová a Aminerdene Batyargal a bude se jednat o tanční vizualizaci Sorena Bebeho Jarně Barvy větru z Disneyho Pocahontas. Tentokrát to bude z melodie od Fritze Kreislera a v
podání Konstantina Berglera na housle. Na klavír bude doprovázet paní učitelka Hana Řeziková. Romantických rolí není nikdy dost, poslechneme si od Leoši Janáčka Lístek ornamentý, tentokrát na klavír, a hrát bude Kristýna Kotenová.
Heather Mills, Capricorn, to je skladba pro fletové duo. Fletové duo tvoří Šimon Lápeník a Eliška Špindlerová. Doprovodí je paní učitelka Hana Řežichová. Bude následovat soubor Golden Strings, neboli Zlaté struny, v obsazení Jiří Blázer, Anna Hamerová, Dominik Hellinger, Jan Bačina, Patrik Severa a Aneta Holko, klasické kytary, Adam Zajíc, elektrická kytara a Filip Sina, triangle. Zahrají nám od Bedřicha Smetany v úpravě Jiřího Holubce Mou vlast. Thank you.
Jedná se o velice slavnou polskou básnířku, esejistku a překladatelku, navíc držitelku Nobelovy ceny za literaturu za rok 1996. Text nám přednese Sofia Oručoglu a je to žákyně prvního ročníku knižního cyklu. Šimborská, srdce k neděli. Děkuji ti, srdce moje, že se neloudáš, že se hbitě činíš, bez pochlebování a bez odměny z vrozené píle. Máš 70 zásluh za minutu. Každý tvůj vztah je jako odrážení lodě na širé moře k cestě kolem světa. Děkuji ti, srdce moje, že dbáš, aby se můj spánek neproměnil v odlet, pro který není zapotřebí křídel. Děkuji ti, srdce moje, že jsem se znovu probudila a že ač je neděle, den odpočinku, pod žebry trvá obvyklý předsváteční ruch. Nyní jsme si měli poslednout komorní zpěv Chválím tě země má, ale bohužel zimě přicházející, nadcházející jaro vykonalo své, takže ze komorního zpěvu se stane duo a to bude Eliška Tymková a Lukáš Vavřík, kteří nám zaspívají od Jaroslava Uhlíře a Zdeňka Svěráka Chválím tě země má. Mother.
Bohu. Ale naštěstí to byla. Nyní si posledneme nástroj, který jsme tu ještě neslyšeli, a bude to violončelo. Na violončelo nám zahraje Jáchym Probošt a zahraje nám od Augusta Molka Concertino de Dur. Do thank you.
Nyní si postavíme klasickou kytaru. Hrát nám na ní bude Patrik Severa a zahraje nám od Antonia Laura Valc Venezuelano Domen Dia. Thank you.
vámi začít pomaloučku, lehoučku loučit, ale ještě neuchytíte, rádi bychom vás pozvali na dvě další akce známky naší školy. Tou první akcí je jubilejní 50. večer s Jazzovou farmou. Bude se konat ve čtvrtek 21. března zde na velkém sále od 18 hodin. Jazzová farma si tentokrát pozvala junior band ze Zrušky z Litoměřic a Apple Sixies ze základní a umělecké školy z Jablonové z Litoměřice. A tou druhou zprávou je, že před Velikonocemi ve středu 27. března se opět zde na velkém sále koná od 17 hodin muzikál a Ačí duchové v provedení dětského pěveckého sboru Talent. Takže jste všichni srdečně zváni, zejména ti, co tam budou mít komu fandit, ale přijďte samozřejmě všichni, kdo budete mít čas. No a mě už nezbývá, než pozvat, oni už se pomalu zvou sami, na pódium kapelu ACCL, která vám zahraje od Jaroslava Uhlíře Severní vítr a od Toma Hesse Lament. ACCL hrají v obsazení Lukáš Němeček, Matěj Kovárek, Jakub Hýsek, David Vlačiha, Filip Jihlavec, Zdeněk Barták, Jáchym Herlich a Vojtěch Beran. Takže na konci by být všecko dobré. Dámy a pánové, já vám přeju krásné prožití velikonočních svátků, krásné prožití nadcházejícího jara a loučím se s vámi i já. Naschledanou.